Vítejte v našem videu, mé jméno je Damian, jsem tady s Mio. Čau. No, dneska máme pokus číslo 2, jak udělat sliz. Takže máme tady gel do praní, my jsme si vybrali persil, lepidlo, pěnu na hlení, borax se s vodou smíchaný a špitky a zelenou barvu jsme se rozhodli. Tak, první dáme lepidlo. Já ti to držu. No a ty řekli stop. Jo, řekli stop, protože celé to tam nedáme. Dej, já to udělám. Stop. Tak, ježiška, tak. Tak. Teď. Teď posíláme na bok. Teď barvu. Ne, to, teď barvu. Já ji dám. A potom to zamíchám. Aha, propíšu to. Aha. Mělo, dej borač, prosím, na bok. Já to zamíchám. No dobře, tak to zamíchej. Doufám, že to s tímhle lepidle půjde. Co, doufáš? Mhm. Ještě lepidlo. Ještě balo. Počkej, počkáme. A takhle se mi to líbí, tahle barva. Počkej, líbí se ti tahle barva? Mně jo. Ještě. Tak ještě trochu, jo? To stačí. Počkej. Minutu. Počkej. Dobře, no, já jsem tam smajlíka. A já bych ho zničila. Ne, já to ještě promýšlám. No dobře, tahle barva se mi líbí. Teď tam dáme cpitky. Tak, cpitky. Tak si vyber, já si beru tmavou modrou. Tak na tři tam si pane. Jo. Je tři, dva, jedna. Tak, zamíšej to. Nevím, jestli těch špitek tam nemáme náhodou hodně na tady malou pohodu. Nej, teď já. Dami. Mio. Ty budeš váš hlavní míchač. Ty budeš míchačka. Hej, tady bok. Ještě trochu. Ještě nedáme tam ještě jaký. Nedáme. A to se mi to líbí. Nebo ještě tam dáme po sobě ještě. Ne, a to se mi to líbí. Tak, teď pěnu. Mio. Hej, Dami. Ty jsi tak, jo, ty to, drž to. Dám jim teď trochu ty, trochu jo. Trochu já, trochu ty. Bukin. Teď ty udělej. Čekej. Teď já a zase potom ty. Dobrý, trochu a... Dost! Tady potřebujeme to promíchat. To bude taková jas, no taková... Takže,
připravím persil, který tady otevřu. Moment, já to připravím. Dobrý, začnu stačit. Dobrý? Dáš to do mě? Dám. No dobře, dáš to na videj, ale ne ještě, ne. No dobře, můžeš s vám být. Celé? Jo. Takže mícháčko míchej. Mělo dej prostě ten boráč tam, na bok. Já to půjdeš tam. Ty tam tak pojď. A vyšlo tady tohle. S tímhle lepidlo na dřevo, nebo všeobecně lepidlo na dřevo, se vám spíš zde podaří. Se vám to bude akorát takhle trhat. No. A co s tímhle se dá dělat? Je ale dobrý, že se to lepí na sebe. Dobrý, tohle bude pro tohle video vše, děkuji za sledování, byli bychom moc rádi s videou, kdybyste nám dali like, odběr a případně zvoneček. Děkujeme a uvidíme se v dalším videu. Ahoj!